Určitě je to super zážitek, že jsme se dostali tady na Yas Marinu do Abu Dhabi s tímhletím projektem, protože pro všechny kluky, kteří na tom dřou celé roky, je to zadosti učinění. Dostali na jeden z největších okruhů na světě s autem, které jsme sami vyvinuli a postavili. Je naprosto nepopsatelný pocit a je to takový splněný sen.